zahání. Česky se jsi normální, Ondro. Honda jde. To je dobré, lasagne! No, nahrávej. Lasagne! Nahráváme, ano. A jdi. Já hrávím, no bude, uvidíš. 5, 11, 4, 5, jupi! Co? Je dobře, a ty tady má, to tady moc. Třeba Ty mi čteš příroda a geografie, teď? To jsme borci, co? tak čtu, jo, přátelé. Jak se nazývá? To se budeš, že? To už jsem ti... Ne. A já chci teda mít takový boj. Dáte podvod. Která je státní znaku České republiky. Co, to jsi ty? Tam je les, určitě. A nějaký pták. Že nějaký pták. Ondor. Orlice. Orlice. Jo? A já ti čtu různě. Jasně. Ondore. Ondore. Ondoráku. Stopni si tady na tu ruku. Ernestku, tak Petr moc nečte, má doma jen tucet knih. Kolik má doma knih? 12. Výborně. 12. Čteš ty mě příroda a geografie? Není tu 6. Ne, No, tucet jo, je ne. 12. 12. Tak kopa je 6. Jo, víš, 12. Aha. Čteš mi příroda a geografie?